Kapitola 18. Poručík Browner vyšel z úkrytu a spatřil husté klubko čumilů pokřikující na zápasící dvojici uprostřed. Co to má znamenat? Rozkřikl se. Co se to tady děje? Zatímco se prodíral závějemi k místu pranice, několik ochotných rukou pomohlo rváčům na nohy a začalo z jejich uniformem střásat sníh. Co to bylo? Zeptal se poručík přísně a oba delikventi se postavili do pozoru. Poslušně hlásím, že jsem upadl, řekl Týman zkroušeně, jako sta tisíce vojáků před ním. Tady kamarád mi chtěl pomoct, ale podklouzli mu nohy a svalil se taky. Ten sníh je strašně... Lichou, jak to bylo? Přesně, jak říká tady Týman, klouže to. A vy, ostatní, jste z toho měli náramné povyražení. Obrátil se poručík ke zklamaným divákům. Povyražení, jak se to veme? Bylo to směšné, to jo, ale taky jsme chtěli kamarádům pomoct. I vy, nevinní andílkové strážní, tak se dejte zase do práce. Zachytili jsme zprávu, že se nám někde v týlu projíždějí tisíce kozáků. Ani nechci domýšlet, co by se stalo, kdyby se o nás dozvěděli, řekl poručík. Dobře věděl, že se stal světkem rvačky. Neměl však v úmyslu incident vyšetřovat. Uvědomoval si, že by i nejpřísnější výslech přinesl stejné odpovědi. Mnohem důležitější v této chvíli bylo, že muži stále cítili potřebu chránit jeden druhého. Před důstojníkem a jistě ještě mnohem víc před nepřítelem. Při pomyšlení na nepřítele se trochu otřásl. Snad ten zpropadený pluk dorazí dřív, než je tu Ivaní vyslídí a rosekají do karbanátku. Velitel gardového jezdeckého pluku poslouchal hlášení průzkumníků a zamyšleně přitom jezdil prstem po mapě sem a tam. Říkáte, že tam není víc než 200 pěších? Přesně tak, jsou druhu veliteli. Ale co dál v lese? Tam můžou být děla, tanky, další jednotky. Staršina v bílém maskovacím oděvu zavrtil lavu. Prošli jsme to celý křížem krážem. Lesem vede jenom jedna cesta. Tu dělali naši ženisti, když se ty zákopy na podzim kopaly. Nejsou tam žádný stopy po pneumatikách nebo tankových pásech. Dokonce ani po koňských kopitech. Řekl bych, že tam frickové nebudou mít ani lehký kanóny. Ledaže by si je přitáhli na vlastních hřbetech. Velitel se spokojeně už klíbl. I když je to tak, vyzkoušíme, jak dovedou bojovat bez tanků a bez letadel. Kdo je lepší voják, jestli Rus nebo Němec? Dobře, chlapci, můžete jít. Kozácký sbor se pod údery německých tanků rozpadl na několik částí. Zatímco jedna divize zůstala na místě, aby obrněnce neustále zaměstnávala, další se pokoušeli prorazit úpornou německou obranou samostatně. Někde se to i podařilo. Jenže jednotky po stranách průlomu spořádaně ustoupily, po rychlém přeskupení se rozvrácená obrana zase zacelila, na eskadrony zautočily zabijácké štuky a vyřítila se bojová vozidla. Pokud Němci právě neměli po ruce tanky, vyslali proti ním samohybná děla, raketomety, nebo i protiletadlové dělostřelectvo, což v rudé armádě nebylo téměř myslitelné. Protitankové dělostřelectvo je určeno k boji s tanky, jak už sám jeho název napovídá, odpovídali dělostřelci na naléhavé žádosti o palebnou podporu. Použít průbojnou munici proti pěchotě by nepřineslo žádný efekt. Co kdybychom všechno vystříleli a pak se od někud tanky? Stejně se bránili protiletadlové, i všechny další jednotky. Ty byly ochotné zapojit se do boje pouze v případě, že by k tomu dostali rozkaz z vyššího velitelství. Jestli ovšem něco v Rusku bylo ještě v horším stavu než silnice, bylo to spojení mezi vojenskými útvary. Nezřídka se stávalo, že žádost o palebnou podporu sousední jednotky doputovala až do hlavního stanu v Moskvě, a než do přední linie dorazilo svolení, napadená část fronty už přestala existovat. Jo, když chceš něco zařídit, udělej to sám a na nikoho se nespoléhej. Zabručel kozácký plukovník a začal do mapy zakrastovat červené a modré obloučky a šipky. Měl k tomu úžasnou pomůcku. Tušku s modrou tuhou na jednom a rudou na druhém konci. Na co všechno lidi ještě nepřijdou, říkal si s obdivem pokaždé, když jí bral do ruky. Pokud dokážeme vymyslet tohle, je vůbec něco, nač bychom nestačili. Sotva se rozednilo, čekalo klatovu rotu nepříjemné překvapení. Tisíc metrů před liní zákopů stálo pět ledabile zamaskovaných ruských děl. Postavení roty výtečně kamufloval sníh. To ovšem nebylo nic platné, jestliže rusové věděli, kde se nachází, a navíc jim k přesnému nastavení střeleckých prvků pomohl okraj lesa. Dámy a pánové, zaujměte prosím pozice ke slavnostní promenádě. Hlesl zaraženě hase. Něco mi říká, že jsme spadli do pěkný hromady sraček. A rovnou podržce. Přidal se Majer nadšeně, jako by si vzniklou situaci nemohl vynachválit. Zdrhejme odsáď, dokud to ještě jde. Se strachem pohlédli na velitele roty, který si nepřítele prohlížel daleko ledem. Co z něj asi vypadne? To víš, moc se nám to nejspíš líbit nebude, spekulovali vojáci. Vůdce po každý nařizuje boj do posledního muže. Takže tohle asi bude naše konečná. Blbej konec blbý války. Zasranej konec zasraného života. Tak co, berem roha? Snažili se kapitánu Klatovi nadálku v sugerovat jediné rozumné východisko. Velitel, jako by jejich signály vnímal. Zavrtěl hlavou. Tohle ještě není všechno, co si na nás nachystali, řekl přes rameno poručíku Merkovi. Tohle má jenom upoutat naši pozornost. Něco ještě přijde nejspíš z boku. Na jihu je rovný a přehledný terén. Z té strany nás nic nezaskočí. Od severu nám sloní výhled ten oblouček lesa. Od tam se na nás asi něco vyřítí. Tanky? Ty by se do nás pustili rovnou. Kdyby se v noci dostali tak blízko jako ti kanoníři, stačilo by jim jen počkat na denní světlo. Já bych sázel na tu kavalérii, kterou jsme viděli včera. Nebo na lyžaře. A co když Ivani chtějí, aby jsme si mysleli právě tohle? Co když si na nás připravili něco fikanějšího? Kapitán pokrčil rameny. To už zřejmě budeme muset riskovat. Nechte dva kulomety na levém křídle, ostatní přesuňte doprava. Tři dejte postavy do lesa, aby mohli vést podélnou palbu. Skupina zadního zajištění se přesune za ně, aby je mohla chránit. Rozkaz, řekl poručík Merk. Nelíbilo se mu to, ale své výhrady už přednesl a nic víc udělat nemohl. Velitelé, družte v ke mně, nařídil. Přesně v šest ráno se z hlavní děl zablesklo a na postavení roty se řítila první salva granátů. Byla o dobrých 30 metrů kratší, což znamenalo, že další přestřelí a snese se rovnou do lesa. Erich Breitner prostě zaklel a stočil se do díry po vyvráceném dubu. Projektily explodovaly mezi stromy. Stát se to ve městě, vzduchem by zasvištěl déšť odražených střepin. Tady se neškodně zasekávali do kmenů, k zemi popadalo několik přeražených větví a k nebi se vznesl mrak oškubaného suchého listí. Dobrý, křikl Erich na muže, s nimiž měl v lese nastražit palebnou léčku. Dej se dál! Co když to sem šoupnou ještě jednou? Žádný strachy. První šůst nedoletěl, druhý přeletěl. Teď už se ivani trefí rovnou do zákopu. Buďme rádi, že tam nemusíme být. Rozestavil kulomety tak, aby pokrývali palbou otevřený prostor mezi výběžkem lesa a pravým okrajem postavení roty. Potom si pro všechny případy prohlédl trasu, kterou by mohli použít k ústupu, kdyby se v plánech kapitána Klata něco zvrtlo. Po cestě určitě ne, říkal si. To by od nás byla pěkná pitomost. Tam by nás Ivani hledali ze všeho nejdřív. Chtělo by to projít nejhustším trním, co nejdál do boku, a pak se pustit rovnou na no ja. Jenže na východ nebo na západ. Na východě je Rostov a nějaké naše jednotky tam snad ještě budou. Ale všechno to kalupem ustupuje na západ. A pustit se přímo tam? Za ustupujícími kolonami se ženou rusové, jako hladoví vlci s vyplazenými jazyky. Taky by se mohlo stát, že si nás podřídí nějaká naše jednotka a dostaneme rozkaz držet pozice jako zadní sled, kryt ústup. To se vždycky líp poručí cizím než vlastním vojákům, které se jejich velitelé snaží chránit. Takže co? Zahrabat se pod sníh a vyrazit až v noci, to dá rozum. Střihnout si to na západ a doufat v nejlepší. Sem má dorazit celý německý pluk, ten nám bude klít záda. Při troše štěstí by to mohlo být. Pokračující dělostřelba nemohla vojákům v úkrytech příliš ublížit. Kavalérie sebou vozila jen lehké kanóny, malých ráží, a ruská opevnění byla díky blízkosti lesa vybudována velmi solidně. Stropy překrývaly tři vrstvy křížem uložených kmenů a navršená zemina, mrazem strdlá jako kámen. Okraje zákopů byly spevněné kulatinou a půda kolem nich prorostla hustou spletí kořenů, plnících podobnou funkci jako ocelové pruty v železobetonu. S takovou linií by si dokázali poradit jen těžké letecké pumy, ne 40 mm dělíčka. Po půl hodině dělosledská palba náhle ustala. Rusům možná došly náboje, nebo mělo přijít nějaké další dějství, jeho žerci se kde si zdrželi. Zkontrolujte závěry, křikl Erich na své kulometníky. Nic by nebylo hloupější, než kdyby mechanizmy zbraní zamrzly ve chvíli, kdy je budou nejvíc potřebovat. Za ohybem lesa se vynořila tlustá černá čára se stříbrnými štětinkami. Přesně jak kapitán předpokládal, na rotu se řítil kozácký útok. Muži se předkláněli v sedlech a nedočkavě sekali do vzduchu lesklými šavlemi. Ukáž, odstrčil Erich Majera od kulometu a zalehl k němu sám. Čekáme, křikl na ostatní. Nestříle dřív, než začnu já. Kavaleristé výjížděli spoza stromů v hustém chumlu, a na rovince se rozvíjeli do vějíře. Kolem léčky, nastražené na okraji lesa, se už přehnali první řady s důstojníky a praporečníkem v čele. Rusové měli ve zvyku nosit bojové zástavy na hrotech útoků, aby rudoarmějce pozbuzovali k většímu úsilí. Erich se pohrdavě ušklíbil, když vítr rozvinul rudé hedvábí se žlutými třásněmi. Skoro celou plochu zástavy zabírala vyšitá hlava ruského proroka Lenina. Jak by asi vypadaly německé prapory ozdobené hlavou vůdce, pomyslel si. Jestli pak by pro ně němečtí vojáci umírali tak ochotně, jako ruští pro ty svoje sovětské svaté. Majer, ležící na místě nabíječe, ho netrpělivě kopl do nohy. Na co ještě čekáš? Sykl zlostně. Moment. Ze zákopů roty vyšlehly první kulometné dávky a smetly celou první řadu útočníků. Pál, vykřikl Erich a zmáčkl spoušť tak silně, až hlaveň MGčka nadskočila čtvrt metru vysoko. Kozáci se s bojovým pokřikem a vytasenými šavlemi valili vpřed bez ohledu na ohnivou zeď, kterou před nimi vystavili zbraně ze zákopu. Potom se však do nich pustili z boku také kulomety Erichova komanda, k nimiž se připojili samopaly a karabiny zajišťovacího družstva. Ruský útok zakolísal a řady se začaly trhat. Koně a vojáci padali přes hradby mrtvých a zraněných těl. Do koní a jezdců, kteří se pokoušeli obrátit, vráželi v plném trysku další. Důstojníci křikem nařizovali pokračovat v útoku a s pistolemi v rukou vyhrožovali těm, kteří chtěli prchnout. Hromady zkrvaveného a škubajícího se masarostly. Zadní řady, vyděšené masakrem před sebou, odbočovali do zasněžené stepy. Vojáci se tiskli ke koňským ším a pobízeli zvířata k rychlejšímu běhu ostruhami, někteří je dokonce tloukli po slabinách plochami šavlí. Erich ještě poslal krátkou dávku pod ústojníkovi, který stál v třpenech a vřízkavým hlasem se dožadoval obnovení útoku. Ale netrefil a oficír pomalým klusem odjel z bojiště. Z rozpálených hlavní se kouřilo. Ericha napadlo, že by měl kulomec chladit ve sněhu, ale řekl si, že by to mohlo být riskantní hlaveň by mohla prudkou změnou teploty puknout. A to nemohli potřebovat. Rusové jistě brzy zautočí znovu. Vždycky to tak dělali. Hnali dopředu vlnu za vlnou. Dokud velitelé nespotřebovali všechny vojáky, které měli k dispozici. Potom buď čekali na další, nebo je jejich nadřízení dali za nesplnění rozkazů zastřelit. To ví jen Bůh, řekl majer, ukrývající v kouli ze zepnutých dlaní zapálenou cigaretu. Proč? Chtěl si jako suvenýr? To ne, ale z toho, co je na ní napsaný, by se možná dalo poznat, jak jsou ty Ivani silný. Jestli je to pluk, divize, nebo něco ještě většího. Kolik se jich sem ještě přivalí? Prosím tě, ty jejich písmena. Co pak je dovedeš číst? To ne, ale některý mají přece stejný jako my. I kdyby. Mají jiný písmena i slova. Z toho bys nic nevyčet. No jo, ale i tak by to byla bezvadná kořist. Když někdo ukořistí ruskou zástavu, mluví se o něm ve zprávách vrchního velitelství. Celá divize má z toho slávu. No co, nějaká sláva. Neříkej mi, že bys v Turánu nevyměnil svůj železný kříž za pořádný kožich, jaký nosí ruský komisaři. Já bych ho dal i za flašku dobrýho šňapsu, který tě zahřeje aspoň zevnitř. To jo, ale slavný divize to mají vždycky lehčí. Stáhnou je do rezervy, aby si odpočali a pak je nasazují jenom tam, kde to hoří. Což je tady na východě všude. Proti tomu, co se v téhle chvíli musí dít pod Moskvou, my tu máme ještě lehy. Krocina, chlapi, zazněl jim za zády ostrý hlas poručíka Braunera. To nemáte na práci nic jiného, než žvanit jako báby na jarmarku. Erich se dotčeně otočil, Probíráme spolu taktiku ruského velení. Co na nás asi tečijou? Tyhle starosti, laskavě přenechte kapitánovi. Neslyšíte, jak naříkají ti ranění koně? No jo, ale co mi s nima? Dorazit, člověče, než to naruší morálku celé jednotky. Jak někdo může být tak otrlí a klidně to poslouchat. Vy tady z boku máte lepší výstřel, než mi v zákopech. To je fakt, přiznal Erich. Je to jenom trochu divný, střílet po koních a lidi nechat klidně řvát. Co je nám po nich? Jsou to rusové. Ale koně žádnou národnost nemají. S těmi německá armáda neválčí. To je taky fakt. Erich si vzal na mušku hnědáka s bílou hvězdičkou na čele. Seděl na zadních nohách, před níma byl bezmocně do sněhu a bolestně ržál. Musel se silně kousnout dortu, aby dokázal stisknout spoušť. Mrazem zesláblá pokožka praskla a na bradu mu steklo několik kapek krve. To jsme si s armádou nevyjednali, připomínal mu vystrašený hlas v hlavě. Udělali země z prostýho vraha. Myslí mu probleskla vzpomínka na Karla Habrmana, který považoval koně za ušlechtilejší bytosti než lidi. Posmívali se mu pro jeho venkovskou prostotu, ale teď musel uznat, že měl pravdu. Země kdysi opravdu musela být tím kvetoucím biblickým rájem, dokud se na ní neobjevili lidé, kteří všechno hezké zničili. Ty buď rád, že už to máš za sebou, Karle, řekl tiše. Z tohohle by ti určitě puklo srdce. Vzal si na mušku dalšího koně a vystřelil. Kavaleristická dělíčka už zase pálila. Rusové se nikdy nezmohli na to, aby udělali něco neočekávaného. Jejich útoky připomínaly divadlo. Před každým jednáním se muselo ozvat trojí zvonění vyzývající diváky, aby se vrátili na místa a utišili se. Tentokrát se jezdci vynořili o něco dřív, dokud ještě na zákopy dopadaly granáty. Valili se vpřed s hromovým zpěvem jakési bojové písně. Dopadly ještě žalostněji než při prvním útoku. Do jejich semknutých řad začaly navíc bušit pěchotní minomety. Řešte do nich, co to dá, křikl Erich. Pluk je konečně tady, když pak spojenými silami odrazili ještě třetí a čtvrtý útok, rusové přece jen pochopili, že se do jejich plánů musela vloudit nějaká chyba a rezignovali. Dělostřelecký oddíl, který dorazil spolu s plukem, se začal zastřelovat na kozácká děla. Ruští kanoníři ani nepočkali na tažné koně a v poklusu své kanóny tlačili pryč. To je asi tak všechno, co se po nás chtělo, řekl velitel praporu kapitánu Klatovi. Teď počkáme 24 hodin na místě a pak hurá na západ. Nová linie se připravuje na řece Mius. Tam máme bunkry ještě z října. Snad se nám v nich podaří přečkat zimu bez úhony. Na jaře se s Ivanem pustíme do dalšího kola. Ano, pane majore, přikývil kapitán. Z původně zamýšlených šesti týdnů tažení se už stalo šest měsíců. A ani ty k rozdrcení Rusů ještě nestačili. Nakonec stejně vyhrajeme, říkal si. Musíme jenom doufat, že se ze šesti týdnů a pak měsíců nestane šest let. Ale ne, tak dlouho přece žádná válka ani trvat nemůže.